že tam chrápe, to víš, že tam chrápe. Čau, kamo. Ahoj. To moc neřekne, ne? Že mě kouzne do toho prstu, ty vole. No tak. Tak. Řekni něco. Ty to má očičko. Oj jo, jsi hod. No jo, tak promiň. Ty chceš spinkat, veď? On tě tady ruší, Jirka. Jirka tě ruší, veď? Takže jsi hezký, ale. No, to je krásný video. Ahoj. Ahoj. Řekni ho, co mám. Můžeš krásně dělat zvuky. Co? No co? Je, on tam má malýho nad sebou. Že to má malýho, vy? On s tebou by bylo toho, vy. No jo. No já tě podrbu. Ahoj. No čau. Hele, ho drbu. Jo, fakt drbu. No jo. Jdi paša. Co? Jsi pašák. Já ho drbu. No to je pašák. Je. On je hodný.